Miloš Hubáček, boj o Filipíny, část 23. Tajfun, který 17. a 18. prosince 1944 překvapil americké třetí loďstvo ve Filipínském moři, si vyžádal krutou daň. Celkem 790 mrtvých nebo pohřešovaných 202 z Halu, 256 z Monegenu, 317 ze Spence, tři mrtví byli na Monterey a další zahynuli nebo byli pohřešováni na ostatních lodích. Více než 80 mužů bylo vážně zraněno. Z letových palub bylo smeteno do moře nebo jinak zničeno 146 letounů. Největší materiální ztrátu samozřejmě představovala potopení tří torpedoborců. Poznámka pod čarou. V průběhu druhé světové války bouře připravili americké vojenské námořnictvo na všech mořích pouze o dva další torpedoborce. Traxton vrhla vychřice na útesy v v severním Atlantiku a Warrington padl za oběť hurikánu v Karibském moři. Řada pravidel byla tajfunem poškozena, některá z nich velmi vážně. Bitevní lodi přišly především o průzkumné letouny nacházející se na jejich palubách, na těžkých letadlových lodích byly zdemolovány radarové antény a ocelové rolety kryjící hangárové paluby. Menší plavidla na tom by však byla daleko hůř. Z lehkých letadlových lodí nejvíce utrpěli San Jacinto, Kaupens, Cabot, Langley a Monterey. Zpráva o škodách na Monterey pokryla šest hustě popsaných stran. Křižníky Baltimore a Miami, eskortní lodi, letadlové lodi Cape Esperance, Anzio, Altamaha a osm torpedovorců potřebovali rozsáhlé opravy. Například lehký křižník Miami měl nárazy vln s prohýbanou obšívku trupu, hlavní palubu a podelná žebra až do značné vzdálenosti od příje. Dalších devět lodí utrpělo jen menší škody a ty, co vyvázli bez úhony, zachránilo jen to, že se ve zdrcující většině nacházeli ve značné, značné vzdálenosti od centra tajfonu. 19. prosince všechna plavidla, kromě těch, která se podílela na pátrání po trosečnících konečně doplnila na znádřící sternových lodích pohoné hmoty. 20. prosince 38. operační svaz vyplul na západ kluzonu s tím, že následujícího dne za rozbřesku palubní letovny zaútočí na tamní japonská letiště. Přes poškození řady lodí admirál Holzy stále trval na tom, aby úkol uloženýho lodstvu byl splněn. Ráno 21. prosince se však ukázalo, že pomalu postupující okraj tajfunu se přesunuje přes severní Luzon a Holzimu a jeho štábu nezbylo než smířit se s tím, že za takové situace nelze letouny nad ostrov vyslat. Admirál zanechal ve Filipínském moři jen několik pavidel, aby pokračovala v pátrání po trosečnících a letstvo s konečnou platností zamířilo k atolu Urity, k opravám, ke krátkému odpočinku a k doplnění zásob. Časně ráno 20. prosince lodi vpluli do lagony Atolu. Ve 13.50 byl se všemi podstami přijat na palubě vlajkové lodi New Jersey admirál Chester Nimitz, který přiletěl z Pearl Harboru. Následujícího dne Nimitz zřídil vyšetřovací soud, jenž měl objasnit ztrátu Halu, Spence a Monegenu, zjistit všechny skutečnosti, které k ní vedly a navrhnout taková opatření, aby se podobná tragédie už nemohla opakovat. Předsedou tříčleného soudu jmenoval zkušeného námořního letce viceadmirála Johna Hoovera, přísedícími byli další námořní letec viceadmirál George Murray a velitel divize bitevních lodí kontradmirál Glenn Davies. Soud začal jednat 26. prosince na palubě plovoucí základny torpedoborců Kaskáde, zakotvené v ulické laguně. Vyslechl kolem padesáti svědků, včetně admirálu Holzyho, McKayna, Bougena, Shermana, fregatního kapitána Koska a velitelů a výkonných důstojníků řady lodí. Svědectví byla podrobná a obsáhlá. Admirál Holzy ve své výpovědi tvrdě kritizoval stávající systém meteorologické služby v Tichomoří. Na otázku zda obdržel včasné varování o tom, že se blíží bouře, odpověděl: Nebyl jsem včas varován. Přešněji řečeno, nebyl jsem vůbec varován. Nicméně, když po několika dnech vyšetřovací soud svou činnost ukončil, převážnou část odpovědnosti za katastrofu, která lodstvo 18. prosince postihla, přiskl admirálu Holzimu. Neobvinil jej přímo z nedbalosti, ale jeho hlavní pochybení shledal v tom, že časně ráno 18. prosince, když už bylo jasné, že situace je vážná, neodeslal všem lodím varování, jež by jim umožnilo učinit časná opatření a upozornilo na hrozící nebezpečí i méně zkušené veditele a zejména neměl 18. prosince trvat na tankování. Všechno, co vyšetřovací soud zjistil, nasvědčovalo tomu, že velitelé torpedoborců Hall, Spence a Monaghan se příliš dlouho snažili udržet postavení ve formaci a doplnit posudu pohoné hmoty místo toho, aby se soustředili na záchranu svých lodí. Ale na druhé straně velitel loďstva chtěl za každou cenu splnit úkol, to jest ve stanovené době zaútočit na luzonské letišní základny a k tomu potřebovala lodi s dostatečnými zásobami paliva. Navíc neměl žádnou možnost zjistit, kde se nachází centrum tajfunu, dokonce zhruba do 9. hodiny dopolední 18. prosince ani nevěděl, že jde o tajfun a nejen o silnou tropickou bouři. Všechny tyto skutečnosti musel vzít v úvahu jak vyšetřovací soud, tak i admirál Nimitz. Nimitz také, pokud se týkalo admirála Holziho, Považoval po skončení vyšetřování věce za uzavřenou a prohlásil, že Holzyho pochybení bylo omylem v úsudku, k němuž došlo pod tlakem válečných událostí a pramenilo z chválihodného úsilí dostat požadavkům momentální vojenské situace. <kly> Vyšetřovací soud učinil řadu doporučení týkající se jak bezpečnosti lodí, tak i organizace meteorologické služby v Tichomoří například na torpedoborcích, měla být provedena opatření ke zlepšení vodotěsných nástaveb a palub a ke zvýšení jejich stability. Pokud se týkalo meteorologické služby, v pásmech častého výskytu tajfunů mělo být rozmístěna speciální plavidla, průzkumné letouny s odborníky na paluby měly provádět pravidelné hlídkové lety v oblastech charakteristických nenadálými změnami počasí, a zejména měly být na řadě míst v západním Tichomoří vybudovány nové meteorologické stanice. Všechna tato navrhovaná opatření také byla v krátké době uskutečněna. Okamžitě poté, co plavidla třetího letstva zakotvila v utilijské zátoce, eh, laguně, se stovky mužů pustili do opravy poškozených lodí. Do 29. prosince byly hlavní práce skončeny. Již následujícího dne lodstvo opustilo atol a opět zamířilo do Filipínského moře. Do vylodění na Luzonu zbývalo deset dnů a útok na japonské letištní základny nebylo možno odkládat. Vylodění na Luzonu Porážka japonských vojsk na Lajet na podzim roku 1944 vytvořila předpoklady k osvobození celého Filipínského souostroví. Tohoto cíle však nebylo možno dosáhnout bez zničení nebo alespoň naprostého paralizování mocných nepřátelských sil souseděných na největším filipínském ostrově Luzon. Ale Washington dlouho váhal, zda bude po skončení laické operace výhodnější zaútočit na Luzon nebo napadnout Tchajvan a odtud vést konečný úder proti domácím japonským ostrovům. Nakonec, po velkém úsilí generál MacArthur obhájil luzonskou variantu, kterou navrhl prezidentu Rooseveltovi už v červenci 1944 při jeho návštěvě na Havaji, když na prezidentovu otázku, kam má směřovat další spojenecký postup v jeho západním Tichomoří, odpověděl Lajet, pane prezidente, a potom Luzon. Zásadní rozhodnutí padlo 3. října 1944 toho výbor amerických náčelníků štábů vydal strategickou směrnici, nařizující obejít Chajvan a obsadit Luzon a poté celé Filipínské souostroví. Urputná japonská obrana na Lejeci sice vyžádala odložení původně stanoveného data vylodění na Luzonu, ale už koncem listopadu byl McArthur schopen určit je s konečnou platností na 9. leden 1945. O, ostrov Luzon měl před válkou 7,5 milionů obyvatel, z toho v Manile, největším a nejbohatším městě jihozápadního Tichomoří, žilo téměř 700 tisíc. Luzon je z větší části hornatý a pokrytý hustými lesy. Výjimku tvoří centrální nížina mezi Manilskou zátokou a Lingajenským zálivem a na severozápadě ostrova. Kagianské údolí prostírající se kolem mené řeky. McArthurově Arturově štábu bylo hned na počátku rozhodnuto, že k vylobnění dojde v Lingajenském zálivu v místech, která v prosinci roku 1941 zvolili k invazi i Japonci. Lingajenský záliv, kromě toho, že skýtal nejlepší a nejrozsáhlejší vyloďovací pláže, byl totiž ideálním nástupištěm k útoku na vojensky nejdůležitější oblasti ostrova, na centrální Nížinu a Manilskou zátoku. Plán vylodění i organizační struktura spojeneckých sil zůstávaly prakticky stejné jako při útoku na Lajet. Za pozemní operace byl opět odpovědný velitel 6. armády, generálporučík Walter Krieger který měl tentokrát k dispozici více než 200 tisíc mužů a další desítky tisíc vojáků záloh. Jeho úkolem bylo po vytvoření předmostí postupovat centrálně nížinou na jich, obsadit Manilu a získat tak kontrolu nad Manilskou zátokou. Pak měli následovat operace směřující k úplnému ovládnutí ostrova dva armádní sbory šesté armády, tedy první zbor generálmajora Ainise Swifta a 14. sbor generálmajora Oskara Griswolda, přepraví do Langajenského zálivu Luzonský útoční svaz viceadmirála Kinkeida, velitele McArthurova 7. loďstva. Svaz se stával z útočného svazu Lingajen, jeho velením byl pověřen viceadmirál Wilkinson a měl přepravit k výsadkovým plážím 14. sbor a dále útočným, útočného svazu San, San Fabian s veditelem viceadmirálem Barbiem odpovědným za přepravu 1. sboru. K přímé ochraně útočných svazů byla určena skupina lehkých křižníků a torpedoborců kontraadmirála Berkyho a před invazní ostřelování pobřeží a palemnou podporu vyloděných vojsk měla na starosti skupina bitevních lodí, křižníků a torpedoborců viceadmirála Oldendorfa. Na rozdíl od vylodění na Lajet tentokrát chyběly tafy 1 až 3, tedy skupiny eskortních letadových lodí kontraadmirála Spregouja, po ztrátách utrpěných bitvě u Samaru a za těžkých náletů kamikadze bylo pro lingajenskou operaci nutno vytvořit úplně nové formace. V rámci sedmého lodstva proto vznikla operační skupina 77-4 pod velením kontraadmirála Kelvina Düringa s celkovým počtem 18 eskortních letadlových lodí, chráněných divizemi torpedoborců a rozdělených do několika podskupin. Strategickou leteckou podporou operace bylo opět prověřeno třetí loďstvo admirála Holzyho, které mělo neutralizovat nepřátelské letišní základy nad Chajvanu a na severním Luzonu. Dálnovýchodní letectvo generálporučíka George Kenneyho, konkrétně 5. a 13. letecká armáda, udeří na Luzon ze základen na Lajet a na Mindoru, ochrání konvoje proplouvající středními Filipínami, a jakmile budou k dispozici letiště na Luzonu, přesune na ně svoje letouny určené k taktické podpoře postupujících vojsk. Generál Tamoyuki Yamashita, velitel japonské 14. armády, odpovědné za obranu Filipín, měl na Luzonu asi 260 tisíc vojáků. Počtem to byly značné síly – ale jejich bojovou hodnotu snižovala nedostatečná organizo organizovanost, rozmístění a v mnoha případech i nízká kvalita velení. Řada japonských jednotek byla hluboko pod bojovými stavy a chyběly jim potraviny, munice, dopravní prostředky, pohonné hmoty i zdravotnický materiál. Nejtíživější byl nedostatek potravin. Už před koncem roku 1944 začal vážně doléhat jak na filipínské obyvatelstvo, tak i na japonská vojska. Protože většina luzonské sklizně byla odeslána na lajet, musela být rýže dovážena z Tajska a z francouzské Indočíny. Spojenecké letouny a ponorky operující v oblasti Jihošínského moře však ochromily japonské zásobovací linie natolik, že v prosinci nedoplula k Luzonu ani jedna loď s nákladem potravin. Už v polovině listopadu dosáhl nedostatek takových rozměrů, že strnáctá armáda byla nucena snížit svým vojákům přídělí potravin z 1,5 kg denně na necelého půl kilogramu. A před polovinou ledna roku 1945 to u některých jednotek bylo necelých čtvrt kilogramů denně. Jamašitový potíže se zásobováním vojsk a nejenom potravinami zvyšoval i nedostatek dopravních prostředků a pohoných hmot. Například japonská pěší divize měla pouze 500 vozidel ve srovnání s 2125 vozidly, kterými disponovala americká divize. A na Luzonu žádná z japonských divizí neměla ani těch určených 500. Navíc při náletech amerických letounů byly zničeny mosty, silnice, železniční tratě, nádraží, lokomotivy. Všechny tyto negativní faktory způsobily, že se zásoby a potraviny nedostávaly včas na místo učení, především do obraných pozic v horských oblastech. Generál Yamashita si dobře uvědomoval, že i když na Luzonu disponuje více než čtvrt milionem mužů, nebude stos američany bojovat jako rovnocený protivník a v žádném případě nemůže úspěšně bránit celý ostrov. Neexistovalo loďstvo, které by jej podpořilo a na luzonských letištích zůstávalo jen asi 150 bojeschopných letounů. Těžké boje Sváděné po řadu týdnů o lajet tak jak japonská pozemní vojska, taky námořnictvo a letectvo. Na toto nebezpečí Jamašita už od začátku listopadu 1944 marně upozorňoval. Jeho bezprostřední nadřízený, velitel jižní skupiny armád, polní maršál, hrabě Hisajči Terauči, zbytečně dlouho trval na tom, že rozhodující bitva o Filipíny musí být zvedena na lajet, a téhož názoru byl i císařský hlavní stan. Až když v polovině prosince se Terauči a štáb jižní skupiny armád přemístil z Manly do Saigonu v Indočíně, získal Yamashita větší svobodu rozhodování. 21. prosince dorazil z Tokia do Manily generál poručík Shuichi Miyazaki, náčelník operační sekce oddělení pozemních vojsk hlavního stanu, aby na místě posoudil situaci. Po dvoudenním jednání schválil Jamašitovi plány obrany Filipín. I reprezentant hlavního stanu musel totiž nakonec uznat, že vzhledem k celkovému stavu věcí není lepšího řešení. Výsledkem bylo, že 25. prosince Jamašita konečně mohl vzdát marný boj o Lajet a nařídil veliteli 35. armády, generálporučíku Suzukimu, aby evakuoval svá vojska z ostrova. Toto rozhodnutí však přišlo příliš pozdě. Nejkvalitnější jednotky 14. armády vykrváceli na Lajet, čímž byla zmařena poslední naděje na odražení spojeneckého útoku na Luzon. V nejlepším případě mohl generál Jamašita doufat, že se mu podaří prodlužovat na Luzonu odpor, vázat co největší množství spojeneckých vojsk co nejdéle, a tím zpomalit postup nepřítele k domácím japonským ostrovům. I když Yamashita zcela nevylučoval, že si spojenci mohou k vylodění na Luzonu zvolit Batagánský poloostrov, nacházející se přímo proti čerstvě obsazenému Mindoru, s největší pravděpodobností je očekával v Lingajenském zálivu. Též správně předpokládal, že v prvé řadě se budeme k Arturu snažit o obsazení manily a centrální nížiny. Realisticky uvažujícímu japonskému generálovi bylo jasné, že vrhneli svá vojska proti nepříteli v tomto prostoru, budou vzhledem ke zdrcující převaze spojenců v letectvu a v palemné síle zdecimována a tím skončí i veškeré naděje na prodlužované zadržovací boje. Rozhodl proto, že ani centrální nížinu, ani Manilu hájit nebude. Místo toho vytvoří v horách tři hlavní střediska odporu, jejichž dobývání se stane pro spojence vyčerpávající a dlouhodobou záležitostí. Nejdůležitější a nejsilnější obranný sektor zřídil v horách severně od centrální nížiny. Zahrnoval celou se severovýchodní a východní část Luzonu, včetně Kagianského údolí po centrální nížině druhé nejvýznamnější zemědělské oblasti na Filipínách. Jeho centrem se stalo letovisko Baguio, vzdálené asi 40 km od Lingajenského zálivu. K obraně tohoto sektoru Jamašita zřídil armádní skupinu Šobu, v síle 152 tisíc mužů a osobně se ujal jejího velení. Druhou obranou pozici vytvořil v Zambaleském pohoří, prostírajícím se západně od centrální nížiny a severozápadně od Manily. Její obranou pověřil skupinu Kembu v čele s generálmajorem Rikičím Cukadou a o síle 30 tisíc mužů. Třetí hlavní obranný sektor měl velitelství v horách východně od Manily a zahrnoval Manilu a celou jižní část Luzonu. Hájit ho měla armádní skupina Šimbu o síle 80 tisíc mužů v čele s generálporučíkem Shizuem Yokoyamou. Z těchto tří hlavních postavení hodali Japonci klást odpor do posledního muže. Yamashita věřil, že se mu to může dařit po celé měsíce možná i roky. Jokojamovi nařídil nesvádět boj o Manilu a ponechat v hlavním městě vojska jen po dobu, než odtud budou vyvezeny zásoby a válečný materiál. S odvozem Japonci začali koncem listopadu 1944, ale již zmíněné přepravní problémy a aktivita filipínských bojovníků hnutí odporu způsobily, že do 9. ledna 1945 se podařilo do horských oblastí přemístit ze zamýšleného množství 6500 až 7000 tun, je asi jen asi 1300 tun, což bylo žalostně málo. Do konce roku 1944 zbývalo jen několik posledních dnů a v Lajeckém zálivu se začalo formovat, začalo formovat mohutné, mohutné loďstvo. Jako první měli k západnímu pobřeží Luzonu vyplout skupina palebné podpory viceadmirála Oldendorfa s šesti staršími bitevními lodmi, šesti křižníky a devatenácti torpedoborci a skupina 12 eskortních letadlových lodí kontradmirála Düringa, doprovázená 20 torpedoborci, dále skupina 72 plavidel fregatního kapitána Louda, více než polovina z nich byly motorové minolovky, skupina 10 deset, deseti transportních torpédoborců vezoucích podmořské demoniční oddíly, skupina jedenácti silně vyzbrojených pěchotních výsadkových člunů a dále dvě vlečné lodi a materská loď pro hydroplány. Celému tomuto uskupení o 159 plavidlech vedl z můstku bitevní lodi Kalifornia viceadmirál Oldendorf. Již 2. ledna 1945 vzhledem ke své nižší rychlosti opustila Lajecký záliv skupina fregatního kapitána Louda a pěchotní výsadkové čluny. Surigaoským průlivem mířili desítky lodí do Mindanejského moře a kolem ostrova Negros pokračovali Suluským mořem na sever Kluzonu. Následujícího dne vypluli po stejné strase svazy bojových plavidel na Oldendorfův rozkaz vytvořili dvě veliká uskupení, soustředěná kolem eskortních letadlových lodí. Bojovou stíhací ochranu zajišťovalo 40 palubních letounů a k jejímu posílení vzlétaly i letouny z letišť na Lajet a Mindoru. Jednu dobu bylo současně ve vzduchu 68 stíhaček. Jak se však ukázalo, ani toto silné stíhací zajištění Nemohlo zabránit sebevražedným útokům kamikaze. Nicméně se vší pravděpodobností uchránilo spojenecká plavidla od daleko těžších ztrát, než k jakým došlo, neboť v týdnu od 3. do 9. ledna vrhlo japonské velení proti Oldendorfovu loďstvu kolem 120 letounů převážně pilotovaných kamikaze. První z nich byl sestřelen 3. ledna dopoledne asi 400 metrů za zádi eskortní letadové lodi Making Island. Těžký úder však dopadl 4. ledna odpoledne. Spojenecké lodstvo proplouvalo kolem západního pobřeží ostrova Panáji, když se v 17.20 jako blesk z jasného nebe přihnal japonský dvoumotorový bombardér a zamířil přímo k eskortní letadové lodi Omanei Bay přestože byla vybavena nejmodernějším radiorokátorem a na její palubě v tom okamžiku mělo službu 17 mužů hlídkové skupiny, nikdo nespozoroval útočícího Japonce včas. Poblíž plující bitevní loď New Mexico na něj zahájela palbu v poslední sekundě a na Omanej si uvědomili nebezpečí, Až když kamikaze těšně, těsně před dopadem začal střílet z palubních zbraní. Letoun se míhl kolem ostrovních nástaveb a zřítil se na letovou palubu. Jedna jeho puma explodovala, explodovala na hangárové palubě, druhá proniká ještě níž až do přední strojovny. Po výbuchu začaly hořet zásoby mazacích olejů a celé podpalubí brzy zaplnila oblaka těžkého černého kouře poklesl tlak v protipožárních hadicích a oheň se nezadržitelně šířil. Ani torpedoborce, které připuly na pomoc, nebyly sto účinně zasáhnout, neboť silný žár, dým a explodující munice zabránili přetažení hadic z jejich palub. Letadlová loď se pomalu zastavovala. V 17.45 dal velitel kapitán Yang rozkaz opustit v závěsných sedačkách na hladinu těžce raněné. Každý z nich měl navlečenou záchranou vestu a dva další příslušníci posádky se o něj starali až do doby, než připluli čluny torpedoborců. V 1750 kapitán Yang nařídil opustit loď a sám jako poslední sešplhal z plameny zahalené paluby. 18.12 to bylo. O šest minut později oheň zachvátil sklad leteckých torpéd na zadní části hangárové paluby. Zaborácel obrovský výbuch a létající trosky usmrtily i dva námořníky na poblíž se zdržujícím torpédoborci. Od přídě pozáň hořící letadlovou loď potopil torpédem na rozkaz viceadmirála Oldendorfa torpédoborec Burns. 93 mužů z posádky Omaha Bay zahynulo 65. bylo zraněno. Prvního i 5. První, i, i ledna přišel hlavní nápor japonského letectva až v pozdním odpolední. V 16 hodin vzlétla početná formace z letiště Mabalkat na sedním Luzonu a po hodině letu dorazila do blízkosti Oldendorfova uskupení, které se v tu dobu, je, v tu dobu nacházelo asi 100 mil od Manilské zátoky. 16 kamikaze se čtyřmi doprovodnými letouny proklouzlo bariérou stíhací ochrany a i když nakonec zničení unikla jen dvě japonská letadla, několik plavidel se jim podařilo zasáhnout. První kamikaze zaútočil na těžký křižník Louisville. Jednomotorový letoun nalétl na ladě zepředu, narazil na dělovou věž číslo 2 a palubu okamžitě zalil hořící benzín. Požár byl naštěstí brzy lokalizován. Křižník nebyl vážněji poškozen, ale jeden člen posádky byl zabit a 59 zraněno, mnozí utrpěli rozsáhlé popáleniny. Byl mezi nimi i velitel kapitán Hicks, jehož zranění bylo natolik vážné, že velení lodi musel převzít výkony důstojník fregatní kapitán McCarthy. Druhý kamikadze dopadl na australský těžký křižník Austrália exploze jeho půmysice zabila 52, 25 mužů a 30 jich bylo zraněno, ale podobně jako na Louisville materiální škody byly malé. Další z napadených plavidel byla eskortní letadlová loď Savo Island. Jakmile hlídky ohlásily blížící se letoun, její velitel, kapitán Ekstrom, nařídil ostrý obrat vlevo. Když byl prudce klesající kamikaze vzdálen asi 500 metrů, rozkázal Ekstrom rozsvítit silný světlomet a zaměřit proud světla přímo do kabiny letounu ve snaze pilota oslnit. V tu dobu již také obsluhy protiletalových kanonů letadlo několikrát zasáhly. Kamikaze se otřel křídlem o radarovou anténu a zřítil se do moře pár desítek metrů od lodi. Daleko hůř však dopadla eskortní letadlová loď Manila Bay. Ve výšce mezi 15 až 30 metry nad hladinou se k ní hnali dvě stíhačky z rou, pálící z kulometu a z kanónů. Necelých tisíc metrů od lodi japonští piloti zvedli letouny do strmého stoupání, ve, 250 až 300 metrech obrátili zera na záda, provedli přemet a padali přímo na palubu Manila, Manila Bay. První stíhačka dopadla těsně vedle ostrovních nástaveb. Její puma pronikla letovou palubou a exploze zasáhla místnost radiolokátoru a část hangárové paluby. Oheň naštěstí zachvátil jen dva zaparkované letouny a při rychlém zástahu protipožární družstev byl brzy uhašen. Druhá japonská stíhačka skončila v moři pouhých 10 metrů od lodního boku. 22 mužů posádky bylo při náletu zabito a 56 zraněno a 24 hodin trvalo, než mohla Manila Bay částečně obnovit operace svých palubních letounů. Práce na odstraňování škod pokračovaly i v dalších dnech a přes mimořádně těžké podmínky působené neustálými japonskými nálety se podařilo do dne D, to jest do 9. ledna, vrátit lodi plnou bojeschopnost. Japonské letouny útočily nejenom na velká plavidla, napadaly i torpédoborce a lodi skupiny fregatního kapitána Louda. Po sebevraženém náletu jednoho z nich zůstala v pravoboku eskortního torpedoborce Stefford díra o průměru 4x5,5 metru. Jen díky obětavé pomoci několika dalších torpedoborců a vlečné lodi, které zůstávaly poblíž a chránili těžce poškozený Stefford po celých následujících pět dnů, se nakonec mohl připojit ke konvoji, vracejícímu se klajet a odplout do bezpečí. V časných ranních hodinách 6. ledna dorazily operační skupiny admirálu Oldendorfa a Düringa a fregatního kapitána Louda k Lingajenskému zálivu. Eskortní letadlové lodi zaujali postavení severozápadně od zálivu, bitevní lodi a křižníky se soustředili u ústí zálivu, a začali s přípravami na předinvazní ostřelování pobřežních cílů. V minulovky chráněné torpedoborci se chystali k plnění svého úkolu odminování plavebních koridorů, kterými budou za tři dny proplouvat stovky invazních plavidel. Kolem sedmé hodiny přilétla první skupina asi deseti nepřátelských letounů. V tomto případě nešlo o kamikaze japonští piloti útočili klasickým způsobem a zaměřili se na menší plavidla, zejména na torpedoborce a minolovky. Pět letounů se střelila stíhací ochrana a zbývající zahnala intenzivní protiletadlová palba. Půl dvanácté se objevili na scéně kamikaze. První se pokoušel zasáhnout torpedoborc, torpedoborec Richard Leary a poté, co zachytil křídlem o pancéřové štíty dvou 127 mm děl, skončil na vodní hladině těsně vedle přídě. V poledne další zaútočil na bitevní loď New Mexico, vlajkovou loď kontraadmirála Weilera, která svými 356 mm děly ostřelovala severozápadní pobřeží Lingajenského zálivu. Japonský letoun, již zasažený a hořící, narazil na levé křídlo navigačního můstku. Na neštěstí právě v době, kdy se na můstku nacházela řada významných osobností. Na jeho pravé straně se v okamžiku nárazu nepřátelského letounu zdržoval kontradmirál Weiler ve společnosti pozorovatele britského královského námořnictva a admirála Sera Bruce Frasera. Oba zůstali nezranění ale na levé zcela zdemolované straně můstku byli na místě zabití velitel lodi kapitán Fleming, jeho spojovací důstojník, styčný důstojník britského premiéra Vince Churchilla ve štábu generála MacArthura, generál poručík Herbert Lamsden, se svým pobočníkem a korespondent amerického časopisu Time Magazine William Chickering. Kromě nich zahynulo ještě 25 mužů posádky a 87 jich bylo zraněno. Přes tyto ztráty a vážné poškození lodních nástaveb děla New Mexico nepředušila palbu ani na okamžik. Ve stejnou dobu, kdy se pokryl krvý můstek New Mexico, čtyři japonské letouny zaútočily na torpedoborec Walk. Dva z nich obsluhy protiletadlových zbraní se střelili. Třetí však narazil na letovou, na levou stranu můstku. Hořící benzín z rozčištěných nádrží letounu zabil 23-letého velitele lodi, fregatního kapitána George Davise, který se ve zlomku sekundy změnil v planoucí pochodeň. Přispěchavší námořníci plameny udusili a kapitán Davis přes strašlivé popáleniny odmítl můstek opustit, dál řídil lot a organizoval záchranné práce. Krátce na to protiletadlové kanóny, jejich palba byla po zdemolování centrálního kontrolního střediska řízena lokálně, zničili dalšího kamikaze. Až když byl náhle zdolán vziklý požár a hrozící nebezpečí zažehnána, nechal se regatní kapitán Davis přenést do podpaluby k ošetření. Jeho zranění však byla příliš vážná a po několika hodinách ve velkých bolestech zemřel. Ještě jedna loď byla napadena – a v poledních hodinách. Kamikaze, který dopadl na palubu torpedoborce Ellen Sumner, poškodil část palubních nástaveb a torpedomor, torpedomety. 14 mužů posádky zabil a 29 zranil. Vzhledem k čířícímu se požáru bylo nutno zaplavit zadní skladiště střeliva. Oheň se sice brzy podařilo dostat pod kontrolu, ale tři dny trvalo, než byla odčerpána voda z podpalu. Krátce po polední se několik pilotů sebevrahu zaměřilo na skupinu minulovek fregatního kapitána Louda. Jeden z nich se těsně nad hladinou hnal k minlovce Long, které velel poručík Stanley Keplen. Keplen bleskulich rozkázal zvýšit rychlost na maximum a obrátit proti útočícímu letounu všechny protiletadlové zbraně. Pohromně se však nedalo zabránit. Kamikadze narazil na levobok těsně nad Čerou Ponoru a okamžitě vypukl velký požár. Protože napřídi byla postupujícími plameny ohrožena skupina námořníků, kteří už neměli kam ustoupit, poručík Keplen jim dal svolení k opuštění lodi. Jeho rozkaz však byl pochopen jako pokyn k všeobecnému opuštění lodi, a muži v záchranných vestách skákali po desítkách z nakloněné paluby do moře. Vlečná loď Apač, která připlula minulovce na pomoc, během tří hodin požáry zuřící na její palubě uhasila. Ale v 17.30, ve chvíli, kdy se záchranná skupina chtěla pustit do odstraňování škod, narazil na minulovku další japonský letoun. Zůstala sice na hladině až do příštího dne, a poručík Keplen se s několika desítkami námořníků, kteří se vrátili na polubu, snažili učinit vše pro její záchranu, ale byla příliš těžce poškozena. V odpoledních hodinách 7. ledna se Long převrátila a potopila. Celou její posádku zachránila minulovka Howey, ale 35 mužů bylo zraněno a jeden z těžce popálných námořníků zemřel později. Ke stejné skupině jako obě minulovky náležel i transportní torpedoborec Brooks. I na něj zautočil kamikaze. Po dopadu a explozi japonského letounu byli tři muži zabiti, jedenáct zraněno a loď zahalili plameny a kouř. Na pomoc přispěchal australský torpedoborec Varamunga, kterému se během půl hodiny podařilo požár uhasit a poté odtáhl Brooks do bezpečí. V odpoledních hodinách se hlavní nápor nepřátelských sebevražených náletů soustředil na skupinu palemné podpory, které osobně velel viceadmirál Oldendorf. V 17.20, když se skupina již připravovala k ukončení celodenního ostřelování pobřežních cílů, se přihnalo pět kamikadze provázených jednou stíhačkou. Dva si zvolili za cíl torpedoborec Newcomb, vlajkovou loď velitele 56. divize torpedoborců kapitána Smůce. Jeden se střela obsluha 20 mm protiletadlového kanónu umístěného na zádi, druhý prolétl kolem New Kombu ve výššího paluby, proce, poté prudce změnil kurz a zřítil se na palubu Kalifornie, Oldendorfovy vlajkové lodi. Ve stejnou dobu Kalifornii pokropili střepiny granátů, jimi se torpedoborec plující poblíž snažil ještě v posledním okamžiku japonské letoun zasáhnout. Mohutná bitevní loď sice nebyla vážněji poškozena, ale 45 mužů posádky bylo zabito a 151 zraněno. Řada z nich přátelskou palbou. I na torpedoborec Newcomb byly dva muži usmrceni a 15 zraněno 40 mm projektily a cepinami 127 mm granátu granátů vystřelovaných protiletadlovou obranou jiných spojeneckých plavidel. Kamikaze útočící na plavidla Oldendorfova uskupení již měli na rozdíl od svých předchůdců zcela evidentně vypracovánu přesnou taktiku sebevražedných náletů a byli mnohem zkušenější. Využívali všech možností skýta, skýtaných členitým pobřežím Lingajnského zálivu a Blínskými horami k tomu, aby se vyhnuli předčasnému zaznamenání jak radio, radiolokátory, tak hlídkami na palubách spojeneckých lodí. Navíc přilétali zpravidla v mimořádně malých výškách a prováděli složité manévry, jimi se vyhýbali protiletadlové palbě i letounům spojenecké stíhací ochrany. A do posledního okamžiku bylo těžko odhadnutelné, kterou loď hodlají napadnout. Američané si zpočátku hodně slibovali od nových distančních zapalovačů, jimiž na řadě lodí opatřili 127 mm munici protiletalových děl. Tyto zapalovače reagují na blízkost cíle a přivádějí střely k výbuchu v jisté vzdálenosti od něj. Ukázalo se však, že daleko účinnější taktika, zvolená útočícími japonskými piloty, kdy se mnohdy objevovaly zcela překvapivě a přilétaly za divokého manévrování, znemožňovala obsluhám 127 mm baterií náležité zamíření. Speciální munice potom vůbec nesplněla vkládané naděje, neboť vystřelované granáty míjely letouny v takové vzdálenosti, že jejich zapalovače nebyly aktivovány navíc se stávaly velkým nebezpečím pro samotná spojenecká plavidla, protože často explodovaly v jejich blízkosti a nebo je i přímo zasahovaly. Situace byla natolik vážná, že admiral Oldendorf v podvečer 6. ledna vydal varování, ve kterém pravil. Skvělý výkon mnoha lodí vážně narušila zmatená, nahodilá a nekontrolovaná palba bylo plítváno municí, byli usmrceni a zranění námořníci a byly způsobeny škody. Ukládám proto všem, aby se vždy ujistili, že jejich zbraně střílejí na nepřítele a ne na kamarády. Lehký křižník Kolumbia, nebo Columbia, napadl první kamikaze už ve 1424. Prolétl mezi stožáry, benzín z jeho prostřelných nádrží pokropil palubu, naštěstí se nevznítil, a hned na to již evidentně neovratelný letoun skončil moři. O tři hodiny později zautočil na Kolumbii druhý kamikaze a tentokrát křižník štěstí opustilo. <kým> letoun, řídící se z oblohy jako kámen, narazil na palubu těsně vedle dělové věže číslo čtyři takovou silou, že ji prorazil a celý zmizel v podpalubí. Puma, kterou nesl, pronikla ještě dvěma dalšími palubami, a explodovala teprve hluboko vnitru lodi. Velkou část podpalubí v zadní části lodi zachvátil požár. Byla tam přerušena dodávka aletického proudu, čímž byl vyřazen z činnosti i kormidelní stroj. Jen rychle zaplavení skladič střeliva pro věže číslo 3 a 4 zabránilo katastrofálním expozím. Do devíti podpalubních komor pronikla voda a záty lodi se ponořila o 1,5 metru. Avšak celá posádka, přestože 13 mužů bylo při nárazu japonského letounu zabito a 44 zraněno, se snažila ze všech sil, aby loď zachránila. Do 18. hodiny byly požáry uhašeny a o půl hodiny později dokonce dokázala obsluha 20 mm rychlopalného kanónu na přídi sestřelit nepřátelské letadlo útočící na těžký křižník Austrálie půl deváté večer začalo opět fungovat kormidlo a i když dvě hlavní dělové věže na zádi byly vyřazeny, děli svých dvou předních věží křižník v následujících dnech pokračoval v ostřelování cílu na Luzonu. Těžký křižník Louisville, který byl zasažen při sebevraženém náletu japonského pilota již předchozího dne, nyní postihl další tvrdý úder. V 17.30 kamikaze nalétl z pravoboku na muskovou nástavbu – Můstek byl zcela zdemolován stejně tak jedno z hlídkových stanovišť a postavení 40 mm protiletadlového kanónu. Jako ve většině případů i tentokrát největší nebezpečí přestoval hořící benzín, <coughs> vytékající z nádrží rozčištěného letounu, rozlévající se ohnivá záplava nejenže znamenala smrtelné nebezpečí pro loď, ale z jí neunikly ani desítky mužů posádky, kteří přitom utrpěli strašlivé popáleniny. Při náletu 5. ledna byl jednou z obětí velitel kapitán Hicks a nyní stejný osud postihl i kontraadmirála Theodora Chandlera, který se v okamžiku dopadu nepřátelského letounu zdržoval na vlajkovém můstku. Přestože byl těžce raněn, chopil se požární hadice a spolu s řadovými námořníky bojoval se šlehajícími plaveny. Když byl požár lokalizován, odmítl přednostní ošetření a čekal, až na něj přijde řada. Měl však spálené plíce a veškerá snaha zachránit tomuto statečnému důstojníkovi život byla marná. Následujícího dne zemřel. Spolu s ním zahynulo 31 mužů posádky a 56 bylo zraněno. Rozsah poškození křižníku byl tak velký, že poprvé za 13 let služby nebyl schopen dokončit svůj bojový úkol. V den D převzala jeho povinnost při ostřelování nepřátelských postavení bitevní loď Kalifornia a Louisville od Plus oblasti Lyengenského zálivu 10. ledna, kdy se připojil ke konvoji vracejícímu se Klajet. Krátce před 6 hodinou večerní byl znovu zasažen i australský těžký křižník Austrálie. Kamikaze narazil na jeho pravobok a ke ztrátám z minulého dne přibylo dalších 14 mrtvých a 26 zraněných. Vyřazena byla i jedna dělová věž, ale křižník vytrval bojové sestavy Oldendorfových plavidel až do skončení operace. Japonské letouny napadaly 6. ledna 1945 spojenecká plavidla soustředěná v blízkosti Lingajenského zálivu po celý den. Jeden nálet sílal, druhý. Stíhačky startující z palub eskortních letadlových lodí nebyly přes veškeré úsilí sto tento příval zastavit a situace mohla být ještě horší, nebýt v zásahu 38. operačního svazu rychlých letadlových lodí. 5. ledna tři operační skupiny svazu doplnili palivo. Již před rozedněním 6. ledna zaujeli postavení zhruba 120 mil jihovýchodně od misu Engáňo a od časného rána z letových palub vzlétali desítky letounů mířících severoluzonským letišti. Bohužel vytrvalý déšť a nízký příkrov mraků zabránili dosažení výraznějšího úspěchu. Jen 14 japonských letadel bylo zničeno ve vzdušných soubojích a 18 na zemi. A tak zatímco útočnícím formacím palubních letounů 30. osporačního svazu nepříznivé počasí bránilo naplně využít jejich velké úderné síly, Japonci ze základen rozmístěných severně od Mandelské zátoky vzlétali bez větších problémů.